lidi. Takže vítejte u naší první challenge. To bude krutý, hej. Jo, sůl. No, to jsem fakt zvědavá. Já taky. Tak teda ukážem. Jo, sůl. Tady je sůl v modré mističce, pak tady máme ještě vodu, kapesničky. Ano, naše první challenge, to bude aspoň doufám. Bude jich víc, nebojte. Tady voda. A kapesničky. No, jasně. Takže jdem na to. Takže už to nebudeme zdržovat, já si půjdem na to, no. Jo. Tak, naberu si, vem si tu lžičku, počkej, no. Tak, naberu si. Tak, nějak, tak. No, vem si. No, dobrý. 3. Tady. Tak pojď. 3, 2, 1, teď. Fajn. Když to vylil celý? Jo. Tam bylo trochu soli, já jsem se napil. Ne, nepij se ode mě. No. Ty vole. Tak. Tak čus lidi. Čau lol.